160, levá 1, minus. 120, levá 4, ne in. To brzda pravá 6. A 20, levá 8 a 3, drž. A 1, 130. Pravá 1, ostrá, váže horizont. Váže levou 1, 284 ke sloupu a brzdy 50, levá 6 kat. A 250, brzdy 3, pravá 4, bordel, dlouhá a kat. A ještě 6 kat. A 30, levá 5 plus in. Do pravé 4 za horizont. Váže levou 2 kat. 80. Horizont 254. Brzdy. Levá 4, 5 přes horizont kat. 60. Levá 6 kolej. Ne. Váže brzda pravá 3 a 10, levá 10. Váže pravou 4 plus štěrk. Do levé 1 přes in, do pravé 4 ne. A 50, levá 4 štěrk. Váže pravou 4 rychlou. Do levé váže pravou a 100. Brzda levá 2 přes horizont. 50, pravá 2 a 9 bordel. 250. Levá na horizont a 2 přes horizont. 80. Pravá 2 tyč na horizont, do levé 2 delší a 4 in, do pravé 3 tyč, do levé 1 dlouhé, do pravé 3 ostré tyč, 153. Levá 3 tyč kolej, váže pravou 2 na horizont, 70, pravá 4 přes 71, brzdy kolej, pravá 7 a 1 ještě bude. Do levé 6 na horizont, 20, pravá 6 plyn, ne, a levá 72, pravá 6 plyn, na horizont vpravo 30. Levá 7, váže pravou 2 in, do levé 6 na horizont, do pravé 2 přes, 101, na horizont a 250. Pravá 2 do levé 2 kopne a levá 1 přes bude. A 120, brzdy horizont a 60. Pravá 6 blato a 50, pravá 5 na horizont, pozor, 250 kolej a 120, pravá 6 kat rychlá, váže levou, váže pravou dlouhou a 100, levá 2 plus. A 90, pravá 1 delší, 100, levá a horizont vpravo, za ní 90, levá 3 plus, váže pravou 2 plus, váže levou a malý 160, levá 5 dlouhá bordel a 70, pravá 4 rychlá, a malý 220, levá 6 plus, asi bez katu a 120. Pravá 5 plus, do levé 7 plyn a pravá váže levou 2 plus 50, pravá 8 plyn a 2, 70.
levá 5 plus rychlá a pravá 120, 2 brzdy, levá 2, 9 přes ranu a 70. Je jedna ještě a 161 horizont. A 50, pravá 3 cut, 280 plat a pravá a za ňou 140, levá 180 si nadjeď a bude pravá 2, 3 rychlá USA a 80, levá 3 plus, 70 a horizont, 200, levá a 500 do cíle. Levá 3 ostrá za horizont a 90, levá 1 tyč, 260, les a 250, brzdy horizont, 70, levá 6 štěrk a 4 plyn, 160. Nadjeď si levá 2 tyč a 150, brzdy dřív, horizont, do pravé 9 tyč, 220, levá 1 plus a 300, pravá 1 přes horizont kopne a 164. Brzdy dřív, levá 6, kolej tyč a 70. Levá 3, delší konec tyč a horizont váže pravou 2 kat a 150. Levá a 100, pravá 2 na horizont, kolej 70. Brzdy horizont 10, levá 5, kolej rychlá. Pravá 1, 130, brzdy levá 4, 8, pozor. Do pravé, 131, 4, pravá open a 2 tyč, do levé 1 tyč a horizont. 120, brzdy dřív, pravá 3 za horizont a 60, brzdy retarder zleva, rychlý 70. Pravá 170, levá přes a 80, levá 2 na horizont a pravá a levá 2 ostrá a 160, brzdy levá 1 a 60, brzdy retarder zprava u maty.